Motorkář a moderátor Dušan Binka se v minulém roce vydal se svými kamarády na motorkách od městského úřadu v Hrotovicích na Třebíčsku na delší cestu. Letos 1. července se situace opakovala. Bude delší než ta, na kterou jsme se sešli přesně před rokem a dvěma měsíci, a to úplně na den, protože to jsme objížděli Československo a tentokrát, a vlastně stali jsme se nesmrtelnými tím pádem, protože jsme to objeli za 9 dní asi 3000 kilometrů, a tím pádem jsme se rozhodli, že to trošku uděláme delší, možná dobrodružnější, s jinou motorkou, ale bude to 15 evropských zemí, zhruba 8500 kilometrů. Výběr jednostopého motorového vozidla na tuto cestu po Evropě přinese sám život. Já jsem se tak trochu loni chytil do pasti, protože když jsem tuhle motorku testoval, tak mě motorka seděla jako hodně a řekl jsem, že ač to není úplně strašně silná motorka, tak se na ní určitě bude dát objet Evropa. No a to mě vlastně doběhlo a proto vlastně vznikl tenhle ten projekt. No a to je tedy RVM by Java 500 Adventure, motorka, která má jenom 33 kW, takže skutečně to není žádný trhač asfaltu. Ale já věřím tomu, že není potřeba mít silnou motorku na to, aby člověk mohl zažívat jako skvělý zážitky na motorce a objet půlku světa. Seznam míst, na které se Dušan Binka na své cestě těší, by byl určitě dlouhý. Je ale nějaké místo, na které se netěší? Paradoxně je to Francie a Německo. To jsou takové země, kde mám pocit, že už ta Evropa jako utekla hrozně daleko a že už tam jako pozbýváme toho venkovského klidu a my se budeme snažit hlavně jet mimo dálnice, to znamená ten venkov. Ať už je to Srbsko, ať je to Bosna, ať je to Dánsko, tak pořád se budeme držet mimo dálnice a budeme se snažit jezdit po maximálně tak velkých městech, jako jsou Hrotovice, odkud vyjíždíme. Itinerář cesty Evropou samozřejmě existuje. Jen není napsána na papíře. Je to úplně jednoduchý, já to totiž nosím v hlavě a to je jediný plán v podstatě pořadí těch zemí, to znamená Maďarsko, nebo respektive Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Bosna, Chorvatsko, Slovinsko, Rakousko, Itálie, Francie, Belgie, Holandsko, Německo, Dánsko a Polsko a zpátky domů. Takže taky kolečko. Pokud chcete vědět, kde se cestovatelé aktuálně nachází a jejich cestovní radosti i strasti, tak si stačí zapnout internet. Já jsem se to rozhodl pro ten letošek udělat, protože těch zemí hodně a bude to 25 dní, tak aby z toho byl nějaký ucelený materiál, aby vlastně všichni, kteří to zajímá, to mohli sledovat, tak jsem se rozhodl, že to udělám jako deníček silného kafe. A budu se snažit vlastně každý den, nevím, jestli to půjde úplně všude a jestli jako dodržím to každý den, ale cpát to na sociální sítě, především teda Facebook silného kafe, tedy silný kafe, nebo Dušan Binka a silný kafe, to je úplně přesný název. A tam by každý den měl být nějaký report, alespoň z toho dne, který máme za sebou. No a potom na konci doufám, že z toho vznikne nějaký třeba hodinový dokument. Ten vám následně rádi nabídneme k vidění na naší televizi. Honza Sadílek, televize Spolu, Hrotovice.